Už to mám všechno za námi, takže já teďka si zapnu casting na svém headsetu a půjdeme společně vařit tento krtkův dort, který je dva týdny prošly. Prošel 21.2.2024, ale já si myslím, že to je prostě jenom doporučené datum spotřeby, takže se to nějak neprojeví a bude to i tak mňám do píči, OK? Pec, jo, jdu to pec, kurva! Pak hnídu píši za straní. Tak, já si teda jdu zapnout casting. Moc postarejte se o media share, já ho asi nebudu slyšet. Teda já ho určitě nebudu slyšet, vy nebudete slyšet to, co si tam pustím v YouTube. Chci nějaký French Café songy, něco tematický, OK? Moment, dávám tam pin. A, prdele. Tak to už mít všechno nachystaný. Tak. Jo. Dobře. Takže mi to všechno spouští tady. Mám aplikace. Tak, Oculus Professor, ne. Kamera. Kamera. Cast. Zapínám cast, computer, next. Nemusím ani nic dělat s notebookem, žádný cipoviny. Pořídil jsem si Wi-Fi modem, takže jsem napojený na stejný síti přes Wi-Fi, na který je můj počítač. Já už to jenom tady castnu přes browser, je to takhle jednoduchý. Proč tomu dělám reklamu, ty vole? Proč sdílím svoje reklamní tajemství, teda reklamní, firemní tajemství? Jak kdybych tomu chtěl dělat reklamu, když mi nikdo nezaplatil? To mě fakt zajímalo. Je to magie, OK? Franta to programoval 3 roky a 3 měsíce. Aby byl schopnej vám tady tohleto doručit. Vůbec nevím, jak to funguje, tak. Audio na full. Jsem slyšet. Jsem slyšet. Nevím, proč se slyším i v headsetu. Tady se něco líknu. Jo. Ano, jsem slyšet dvakrát, protože mluvím i do svého mikrofonu. Jo. Tak, takže já beru ten krtkův dort, ten bordel nevnímejte, to je pracovní prostředí. Já jsem nervózní, já si musím otevřít chat, takže... Kástím, ano, já vím, že kástím. Prohlížeč. Není tam porno. Nice, on si to pamatuje, let's go. Obrázek byl automaticky odstraněn, no to mě sere, no. Pohodě. Já teda ještě potřebuju svoje donaty, teda alerty. Takže co s... Asi bych... Ne. Stream... Ne, do prdele. Dámy a pánové, ty vole, to si pamatuju, jdeme na znásilnění. Co? No, teďka jsem dostal peníze a nevím o tom, no, to je trochu problém. Ale pořeším si to, lognu se. Na Twitchi jsem přihlášený zcela jistě. Tak, já se tady přihlásím. Tak, a teď je heslo, no. Tak, tu. Snad to nedělá jak Nokia, ty vole, podle toho, jaký číslo mačkám tón. Abyste zjistili, co tam mačkám. Napsal jsem to blbě. Fuck! Tohle bude správný heslo. Login. Jak to, že to je... Ježiši. Já tam nemám... Čísla. Tak, teď to půjde. Nepůjde.
Na to jsem zapomněl, se omlouvám. Jo, dobrý, mám to. Potřebuji svůj telefon. Teďka mi přišel SMS kde mám svůj telefon. Kde mám svůj telefon. Ježišmarja, můj to... Jo, ok, to je... To je groovy, ok, dávám tam verifikační kód, počkejte, a pak už budu ready. Pak už budu ready... Co to do píči? To je nula? Takovou nulu jsem v životě neviděl. Proč už se neslyším v těch sluchátkách? Čete? Halo? Halo? Slyšíte mě? Jo? A slyšíte mě z mikráku nebo? Aha. Ty vole, já vám budu ukazovat své prachy, ale to se mi nelíbí. Tak, tady si jenom vypnu followy, to mě nezajímá, těch je... Flygun poslal 51 korun, 50 kč je top dono, bylo málo, vy jste čuráci, fakt. Počkejte, vole, počkejte. Já už to úplně vidím za ty tři roky, až budou... Oni mi šikarujou, protože nedostávám dost peněz. Já si založím alternativní účet, kde mi nebudou se smát, že mám málo diváků a málo peněz. Vy se tady vysmíváte, vole, vy to děláte, vy to vytváříte takový prostředí. Cicko nám dá 800 korun, hovno. Počkej, oni jsou vlastně kamarádi, oni to dělají na schvál, aby vyprovokovali lidi, jako je Cicko Nout, a oni mi dali peníze, já už to chápu, já už tomu rozumím. Holy shit, čum na to, 800 korun, ty vole, let's go, Cicko Nout, to je ten... jo, to nebylo nic důležitého, to nebylo, čete. To nebylo nic důležitého, vy si myslíte, že to bylo, ale nebylo, jak si to udělám v oknu na... Jak to odtáhnu? Do prdele. Jak si udělám další okno, já to musím... Ne, to jsem minimalizoval. To nechci. Browser. Počkej, uhni, já nevidím na svoje okno. Co je tohle? Já chci nový okno. To není okno, to je záložka. Či to help? Ne, to jsou donaty. Hustý FPS, jakože, co? Dnešní waifu k pečení pípošaj. Počkejte, já tady... Jo, tak to ne. Já potřebuji vzít tuhle záložku a vytáhnout ji a dát si zde. Pecka. Wow. Let's fucking go. Dobře, a ještě jedna věc. Ne. Výborně. Skvělý. Jsem rád, že třetí výsledek, co mi to vyhodilo, tak jsou cecky. Skoro necenzurovaný. Víte co, prostě tohle stačí. Tohle bohatě stačí. Pusťte tam něco z Mediasharu, jdeme kurva vařit. Tak, ok. Viděli jste moji lednici? Dneska přišel nový magu. Jo, to je moje večeře. Magu, všude samý magu, barevný pitíčka, moc dobrý, proč tohle má? Já jsem si cucla, pak nechal bejt. No, takže tady vařit nebudu, tady nám... Nevím, jak peče trouba, a tady díky tomuhle zařízení budu moct jít nahoru. Tak trošičku to povynesu, kabel stačí. Asi mě furt vidíte, počká, já nevidím vás. No to nevidí moje ruce teďka, že to nemůžu nasnímat. Ale
Tracking lost? Jo, aha, jako moje ruce. Kurva, tady je tma. Tak, jdeme na to. No, no. Takže, ty vau, si to nepamatuju. Ne, počkej, já to chci. Recenter. Kde je můj recenter? Jakou zářivku? Jo. Kurva. On to castingy zrušil z nějakého důvodu. Aktualizovat. Kutina. Že to mělo jít. Tady je to něco v tom mediashareu. Já vidím, jak to mám tam nahoře prostě. A už dobrý. Jo, tak jo. Jsem slyšet? Moment. Mikrofon, zvuky. Tak. Tak. To nějak bolí hlava z toho. Nějaký tlaky. Tak, už? Už dobrý? Můžeme teda začít? Tak, OK. Ty vole, no. Okej. Hej, ale fakt mi tady chybí něco, takže co bychom si tam mohli dát? Mohli bychom si tam dát nějaký videjko. Zkusíme, jestli to slyšíte teda nakonec. Jestli to teda nakonec slyšíte. No a nevím, jestli slyší videa, že jo? No počkat, na, asi něco, co nebude hnedka DMCA, že? Třeba tady... Počkat, Miki, aha, tady 8 měsíců starý. Slyšíte to? Do prdele. No tak tam dáme nějakou kulisu, no. Background, dancing, the row to, kde je hodinová verze, 4 minuty,
3 minuty, hodina, let's go. Já ne, ne, to nechci, to nechci, to nechci. No a třeba. Tak, dobrý. Tak ho necháme, no. Proč se to furt opakuje? Co se furt opakuje? Ty potřebuješ, aby to bylo něco novýho, že to je nejlepší furt dokola. Tak, zoomeři mají co sledovat. Já už si to nepamatuju. Takže potřebuji 275 gramů sníst na korpus, to je všechno uvnitř, těsto 100 gramů měkkého másla. Tak, máslo. Máslo je... Je tohleto, tradiční české máslo. Co je? Co je? Co je špatně? Co tam vidíš? Že tady máš 4 flašky vína, jako? Nechceš, aby na to je věděli? Nebo co? Nebo že... Natural olej z černého kmínu. Nebo za co se stydíš, mamko? Dobře, no. Jaký... Tak, máme máslo. Co dál? Co dál? 2 vejce. Tak, dáme 2 vejce. 2 vejce tu jsou. No to asi nepoznám teď. 75 ml mléka. OK, OK. Tak já tam dám... To si děláš srandu. To není... To asi nebude stačit. Kurva, já musím dolů pro mlíko. Kde je vzadu mlíko? Dole je vzadu mlíko. Aha! Dobře, tak, máme mléko. Prej, tak tam dej smetanu. No, smetana tam má bejt. 500 až 600 ml chlazené smetany. Kešlání 100 ml studené vody. To taky máme. A 3 banány. 1, 2, 3. Jsou takový trochu uzrálí, takže já si asi vezmu ty, co mám nahoře. Co? Jak počítáš? Co počítáš? Nebo já vezmu tyhle ty, nebo kurva. No asi jsou v pohodě, no. Tak, 3 banány, možná 4. náhodou bylo. Co to je? To má reklamy v sobě. Tak to je pěkný sranec tohle. Franto, nechceš zjistit, proč neslyšíme hudbu? Proč to nejde slyšet prostě v tom castu? Jinak NoLimited, děkuji ti za 55 měsíců, děkuju. Tě můžu pohladit takhle, viď? A počkej, ty seš ve skříni. To udělám nějak. Unlucky. Sanice, že to posedeš tu šlačku, je to hard XDD. Já už jsem to dělal tolikrát a si vole. Ještě tak. Ne. Dobře, takže začneme. Příprava těsta. Já to teda rozbalím. Tak, to je furt stejný. Krtkův dort, směs na korpus. Čokoládové vločky, ty jsou velice důležitý. A pak tady máme... Krtkův dort, směs na náplň. Tak, začneme, myslím, tím korpusem. Směs na těsto, máslo nebo margarin, vejce a mléko dáme do misky. Tak, to je jednoduchý. Prostě to všechno spojíš a pak to smícháš a je to čistý? Já nepoznám, já nevím tolik ty detaily, jestli to je čistý, mamko. Jo, je to dobrý? Já si myslím, že jsem tohle dělal vždycky. 3:4 mě docela sere, tak já to můžu dát na full screen, jakoby. Já to můžu dát na full screen a bude to ořízli zbytečně, no. Tak. Dobře. Jak neslyším tu hudbu, tak to je takový divný. Tak jo. Pardon, kurva, to je takový hypnotický, to je prostě jak... Ona kejve těma bokama odchází. Tak, jak kdyby prostě ti někdo kejval takovýma těma hodinkama před očima. Podobný efekt to je. Trochu povol to máslo, budeš to mít zbytečné pátlání. Jak jako povol,
co to znamená povol? Já bych tam dal víc másla, abych to chtěl mít takový víc máslový ten korpus. Takže 100 gramů, 100 gramů, tohle je myslím 500 gramů, co je to celý, jo, ono to máš tady takhle krásně oddělený. Takže já bych to uřízl tady, prostě dal tam tak těch 120 gramů. 120 gramů bych tam dal, kde je nůž? Kde pak máme nůž nějaký? Jo. Ok. Mamko, nepomáhej mi. Jo, to je pravda, no. To je pravda. Tak, krojíme tohle máslíčko. Co? No je to o trošku víc jak 10 deka, to chci mít trošku víc máslový, no. Chci mi dát hrníček, abych si to dal na chvilku do mikrovlnky, jo, aby... Jak málo? Když jsem si to odměřil, nebo? Počkej. Tady máš podle toho papíru přece. Jo, tady máš podle toho papíru takhle načmáraný. Počkej, jak jsem to odřízl já. To nevíš? No vidíš to. Já myslím, že to je nějak tak, no. Já jsem to taky nevěděl, já jsem to taky zjistil nedávno. Jo. Ale nebude, já vím, co dělám, jsem profesionál. Co? S čím? Ježišmarja. Do prdele, to máslo tam. Jo, tak jo. Okay, takže máslo. OK, máslo. Směs na korpus. To je směs na náplň. Tohle je směs na korpus, dobře. Jinak, mamku, slyšíte, čete, nebo je to zase jako, že jde slyšet jenom to, co říkám já? Jako je divný ten mikrofon, že jako já jsem slyšel, když jenom vyloženě něco strčím do úst, ale moje okolí nejde slyšet vůbec. Jenom mě, ok. Dobře, no. To prdel, mám prstíky od toho. Mamka říká, že není o co stát. A to není pravda, mamko, ty jsi highlight. Tak, takže máme na korpus, teď tam asi hážu ty vajíčka, ne? Vejce a mléko, ok, takže vezmeme si vejce, já to nebudu dávat rovnou do té misky, protože kdybych tam hodil skořápku, tak to blbě dopadne, takže nejdřív si to vyklepnu tady bokem. To je skořápka, kurva, to nevidím, tam je v tom skořápka, no a přesně kvůli tomu si to vlastně chci vyklepnout takhle bokem, to asi mrdám. Mamko, prosím tě, jak chci ke koši, nebo kam to mám vylej, to vajíčko? Ty mi vyndáš tu skořápku, tak jestli to jde vyndat, tak já si to vyndám. No nevidím, no ale tak o tom to je přece, o tom to je ta challenge, že prostě to nevidím v tom obraze, já to nevidím vůbec. Halo. Počkej, to nesmrdí to vajíčko. Co? Tak jako když jsem tady hledal šlehačku, tak jsi tam měla 3 šláčky, které prošly už v lednu. Ale to... Já nevím, já měl pocit, že jo. No tak dobře, tak fajn. Tak jo, to by bylo jedno vajíčko. A já jsem... Nic tam není? Chat? Chat, vidíte něco? Já to mám trošku...
Já ty oči mám trošičku jako... Trošičku moc k sobě, asi, s tom, když roztáhnu. Ježišmarja! To je možná lepší. Jo, je to dobrý? OK, OK, tak tam takhle vyjdu ty vajíčka. A teď už jenom mléko. Potřebuju nějakou odměrku. 75 ml. Jo, takže... OK. Tak. A tak. No možná trošičku přidáme, mlíčko je dobrý. Tak. A teďka vytáhnu, jo, ty už mě tady byla šlehač, dobrý. Ruční šlehač, počkat, mám to šlehat už teď? Nejprve na nejnižším stupni, pak na nejvyšším asi 3 minuty. Těsto vložíme do tukem vymazané dortové formy, ohladíme a pečeme. Ty krávo. Nemám dortovou formu. Já jsem úplně zapomněl, že potřebuji dortovou formu. My tady nemáme dortovou formu. Do prdele. Kurva. Já se můžu jít kouknout nahoru, no. Jo, to je naopak, aha. Je to správně, já to nevidím. Je tohle dobře, co to vůbec je, to vypadá jak... To je vohnutý celý. Ne, to je cheating, ne. Nejenom se koukej. Jenom se koukej. Nešahat, jenom koukat. Asi to je dobře, ale... Okej. Okay. Já to nemůžu zkusit, já potřebuji tu dotovou formu, takže já běžím nahoru moment. Ježišmarja, ahoj všichni. Já nevidím lauternic. Co to je za krám? Jak se jako, co to je? A do prdele. Teď jsem vylila mlíko. Ne? To je hrozný krám, já nic nevidím. Jo, už vidím. Aha, už letí, já to musím sundat. Ježiši. Už? Furt kástím? A jo, dobrý. Fajn. Mám formu. No jak to sem dám z hlavy, tak se tomu saveuje baterka. Co? Počkej, já jsem rozlil mlíko, jakože úplně... Jak? Jak jsem rozlil mlíko? Jak? Jak jsem do toho strčil? No se poseru. Já jsem to ani jako nepostřehl, že bych o něj nějak zavadil nebo tak nějak.
co? No oni nic nevidět, takže jsi to rozhlela ty? Ua, a já jsem tady za... Výborně. Výborně, tak počkej, počkej, takže nemám to odmlíkat něco z toho, že ne? Ne? Tak aspoň, že si to povedlo rozlít jako správným směrem. Mám nějakou houbičku. No to, abych to umyl. Tak, OK. Máte nějaký slabý proud, čověče? Konkrétně děkuju za Risa, Pondervel, děkuju za 13 měsíců, No Limited děkuju za 55. Já mám v pohodě, tam něco vyfiltrovaný. Co, proč? Proč se na to nemám dívat? A co, jako ti to sluší? Ti to sluší, to není detailní tolik, ten... Ne. No, ne to... No nemá to... Nemá to tak detailní rozlišení prostě, máš vyhlazenou pleť a všechno. Tak, waifu má stejné oblečení jak mamka, what? V jaký dimenzi? Hlavně se nehejbe. Tak, okej. Takže tukem vymazaná dortová forma, takže mám to vymazat tím máslem. Nebo olejem. Olejem, co to je? Co? Ale to je Co, to je nějaký velký? Už se nepamatuji. Jo, předehřej mi troubu. Tak, chci to mít ready, až to rozmixuju všechno. To jsem nikdy nedělal, ale ty vado. Že bych si vymazával takhle tukem formu. Ne, jenom tukem vymazaná forma. No fakt? Těsto vložíme do tukem vymazané dortové formy, uhladíme a pečeme. Au! To nebylo otevřený, já prostě nevidím, kde to je. Můžu to prostě vzít a... No, ježišmarja. Jsem tam takhle do linky a je to. Jak nakolik to tam mám? Pečeme. 3 minuty po upečení. Kurva. Kde se to píše do hajzlu? Jo, tady. Horkovzdušná trouba 150 stupňů 35 až 40 minut. Máme horkovzdušnou nebo elektrickou? No, tak 150, 35 až 40, no. Všechny druhy trub před pečením dobře předehřejte. Vykřičník. Při pečení respektujte zkušenosti s vlastní troubou. OK, no, tak to já nemám, no. Tak já to nemám, takže to respektovat nemusím. Tak, let's go. Takže nejdřív na minimum. To je minimum! To si děláš prdel, to není minimum. To není minimum! Tohle že je minimum. Já jsem to měl míchat ručně. Na ten začátek. Ty to úplně valí. To kouří. Oh. Chudák mobil, a mobil to přežije. To
To je nový Samsung Galaxy S24 Ultra, už jste o něm slyšeli. Tento mobil disponuje umělou inteligencí. Takže je schopný třeba si tady vyfotit. Prdele. Třeba si tady vyfotím fotku a teďka si řeknu, hele, na té fotce tam přebejvá ta sůl, já nechci, aby si lidi o mě mysleli, že počkej, to není sůl, to je mouka. Tak tam prostě odstraním z toho obrázku tu mouku. Hraj! Tak, takhle ji udám pryč, nebo ji dám jako, že ji použiju, jako, že aby lidi věděli, že jsem použil mouku toho. Tak dobrý, už to mám trošičku. Mám trošičku to v sobě, takže už nebude vadit, když dám vyšší rychlost. Zatím se nám to těstíčko pěkně vyverbuje. A musím to mít úplně uhlazený. Co dělá to červený tlačítko? Aha, to actually nic nedělá, jo. Jako rozdíl mezi minimem a maximem není moc velký. Co se stalo? Proč to je takhle? Nitro. Žádný nitro to nedělá. Nic. Nevím, no. Divný mixer. Prostě mixuje to, no. Mixuje to, můžeš si vybrat hodně rychlou rychlost a hodně rychlou rychlost. Ale to ve skutečnosti tak rychlý není. Můžou ti vypadnout metličky, ale nemůžou. Já vím, co dělám. Tyjo, vodu to fouká tady. Aha. To je dobrý. Se takhle chladí. Metličky se tak vytahují. A jo, jakže když to zmáčku, tak mi vypadnou metličky. A debil tady na to úplně tlačím. A tak co by se stalo, no, tak jako neuletěli by a nerozmixovali by mi nos třeba. Tenhle headset slouží i jako protekce. Takže pohoda. Tak já si myslím, že už dobrý. Jako tohle určitě jsou 3 minuty. Zase nechci, abych to měl nějaký sražený, takže... O můj bože, moje oblíbená část. Yes. Je to dobrý těsto, no. Určitě se povedlo. To bonusové mlíko je tam cítit. Kurva, jsem se asi zaprasil. Do hajzlu. OK. Takže tohle si odložíme. Co píše Radka? Ty vole, Radko, nech toho, dneska jsem udělal reklamu zase na datle. Seš mi dlužná, nech mě bejt. Takže teďka to tady takhle vyplácnu. Tohle je ten základ, jo. Tohle je ten základ, to se v troubě nafoukne, pak se to vydlabe a posype se tím ta šlehačka a bude to hotový. Jo. Jo. Dávej to tam, ty vole, jo, jak to teče. A mě to vytří. Stěrku vem. Ježišmane, jo, fajn. To je pravda, kde máme stěrku. Ježíš, je, já to budu muset teďka slíznout. To je taková škoda. Nech mě, už je to poradili, tuhletu třeba.
Jakou? Tuhle? A jaký je v tom rozdíl? Já chci tu větší. A proč bych chtěl vohebnou? Já chci velkou. Tak. Ježišmá, to pak budu muset slíznout z toho, to je super. Slyšeli jste to, čete? Mamka řekla, že budu tlustej, takže nejsem tlustej. Aha. A máte to. Moje vlastní máma mi řekla, že nejsem tlustej, takže je to pravda. Co děláš, mamko? Ježiši. Teď ne asi, nebo jo, já nevím. Fakt, ne, já budu muset udělat šlehačku. Mě máte, jak mi u toho lítá ten kurzor, nebo co to je? Až mi to vystydne. Jo, ne, počkej. Moje, dej mi to. Ten korpus stejně je něco, co tam nechci tolik. Jako mám to rád předtím, než je to upečený, ale pak už je to takový moc hořký. Proto jsem tam dal toho víc másla, aby to bylo takový míň. Ne, až si to nebudu vylízovat, asi už to tam můžem prdnout, ne? Ty vole, ono je to jako, je to takový řidčí, než jsem zvyklý, to by nemělo být. Hodíme to tam, tak jo. Já tam nevidím. Tak. OK Google, set a timer for 35 minutes. OK Google, set a timer for 45 minutes. Set a timer for 35 minutes. Výborně. Stěžoval, že okay, nemám dostal černou, jsem nějaký kelnár, dal 50 měsíců a Ryša ví zdravíčko, jako za 25 měsíců. Tak, takže mi teďka, počkej, co to... Pro vychladnutí oddělíme, aha. Tak co mám teď dělat? Franto už si zjistil, jak vám tam poslat ten zvuk. Nebo si můžu jít pro ovladače a zahrát nějaký. Ale já nevím, jestli to budete slyšet, můžem to otestovat, no. Krém máme dělat až potom, co se vychladí ten korpus, že jo. Co ten Outlast jako je 10 Magore? Co? Co? A jo, on už je 10. Kurva. No tak jdeme hrát Outlast, já teďka mám 35 minut, ale no. Co? Ježíš, tak kunda, pardon. Tak kurňa. Hele Jardíku, já se ti omlouvám, no, mě se to celý o hodinu zpozdil s tím, vole, trošičku jsem, no. Tam ten bordel necháš, já ještě budu dělat šlehačku, chápeš to? Ještě budu dělat šlehačku, až se to dodělá. Naprosto v podě, kam, ne, tak já jdu hrát, jako já teďka mám 35 minut, no. Aha. Žena rozotekována, žena rozotekována. Kolik je za 10 měsíců, vítej zpět.
nám krade zlato. Tak jo. Co mám dělat, no? Co s nimi uděláme? Ne, nechuc, dej mi to teď. Počkat, co mám? Co teda chcete čet? Mám jít hrát ten Outlast, nebo jo, mám tady 30 minut nějak zabíjet čas a... Bo já nevím, jako v tom není problém žádný, já můžu jít hrát Outlast na 30 minut a... zabíjet čas, buď s mamkou, let him cook. To bude jedna hra, pak už jen kontrola, jestli je to vše dán. Ne, mamka to neudělá za mě, neudělá to za mě, ne, ne. Hlavně se to nerozhoduj 30 minut. Kurva. Dřív? Tak proto jsem to dal na 35 minut, že jo? Ke herlové. Tak budu hrát Outlast ve VR-ku, co je? To... OK. Co to je? To je Čína? Hovno. Bej si to pěkně hlídá. Takže vy chcete, abych jako 30 minut tady klečel ty trouby a čuměl tam, kdyby aspoň byla osvětlená. Aha, máme rozbitý světýlko. Jo, děkuji. Co jako příbor? Děkuji. Okay. Prdele, nechci šlápnout na ten modem. Ha! Tak. Tak. No. Já. Já jdu asi na ten. Já jdu asi na ten Discord. Jak dlouho ještě vydrží headset? Já mám když tak powerbanku. A tak teďka si ho můžu. Teď jsem si ho dal na nabíječku. Teď nemůžeš pokračovat, dokud to nevychladne, ne? No, proto když se to vychladne, tak se dělá šlehačka. Jako já nic ještě nemám hotový. Tak. Oni tam jsou. Nazdar, kluci. Ahoj, Andy. Čau. Zdravím. Ahoj. Ale jak to tady trošičku kolik protáhlo, dáváš mám... tomu, že ti ten Krtkův dort vyjde tak, jak si představuješ? Kolik, jaká ale je procentuální šance, že to totálně skurvíš ještě? Nebo to tam necháš? Já ho dělám tak po desátý, takže já jsem si na 100% jistý, že se vydaří přesně tak, jak má, přesně tak, jak si to doktor představoval.